kompakt bombard. Tak jo, máme tady černou mambu, jdeme na to. Kurva! Kam to lítá, ty vole? Teď luka, zna luka. To máme prosím pěkně divoký římanky. Dobrá kotva. Abych uhnul. Toto jsou divoké římanky. Ty vole! Se to zase převrátilo! No se to zase převrátilo! Vrátilo se to! Máme tady fontánky z Lidlu, tady dětské sady. Běž pryč, a... No foul, cool. Sačka. To je jedna rána. To je taková ta zmanka z toho family packu. To není to dělané. Ty co, těm to tam lítá, jo?